Takže ahoj, já vás vítám u slibovaného PvP tutoriálu. Vlastně budu tady teda odpovídat ty nejlekovnější dotazy na příspěvku, nebo který jste psali pod příspěvek, který jsem ohledně tohohle dělal. Budu se to teda nějak snažit vysvětlit, v pozadí vám dám klip proti nějakým známým nebo lepším hráčům a v případě teda samozřejmě techniky nebo úseky, kde ukazuju něco, na co se teda někdo z vás ptal. První otázka, která má asi nejvíc lajků, nebo druhá nejlajkovanější, je, že jaký je nejlepší klient. Tak momentálně podle mě je to Lunar klient, už jenom z toho důvodu, že je prostě boostí FPS, takže pro slabší počítače je to prostě nejoptimálnější klient, na kterým hrát. A navíc jsou tam prostě všechny základní mody, které potřebujete, takže navíc teda nevím, jaký ostatní klienty momentálně jako současně fungují. Myslím, že ještě Bedlam funguje, ale ještě možná PvP Lounge, ale to je tak všechno. V tom PvP Lounge je hodně bugů a teďka jak to updateují, tak je to pořád něco novýho a navíc je tam ještě nějaká jiná senzitivita než v tom normálním Minecraftu, což mě úplně nevyhovuje a Bardleon Clients mě prostě nelíbí celkově, jsou tam blbý keystrokes, je tam blbý úplně všechno, je to takový, nevím. Navíc Lunar Client je propojený s Lunarem a bez toho klientu se na ten server prostě nepřipojíte, takže jelikož je Lunar server, kde teďka momentálně hraje nejvíc famousů a dobrých hráčů, prostě tak doporučuji teda Lunar Client, no. Takže, jak na VTAP block hit v no debuff a jak házet potky. Cílem toho VTAPovat je vlastně udržet nebo dát hráči combo a tak aniž by on vás hitoval, že jo. No a VTAP slouží k tomu, že vlastně vy resetujete protihráčův knockback tím, že to Včko pustíte. Pokud držíte Včko a jdete do hráče, tak si můžete všimnout, že prostě za chvíli se dostanete do fáze, když jste vlastně v něm, jo. Že vlastně ten knockback se snižuje a snižuje, zatímco když vetapujete, tak vlastně ho pořád odhazujete dál a dál, protože se zastavujete a dáváte mu pořád ten first hit knockback. Takže v tom spočívá etap. A jak na vetap, já nevím, to záleží na každém serveru. Na některých serverech se třeba vetapovat jako vůbec nevyplatí a na některých bez toho nedáte prostě vůbec nic, jo, takže nevím, dejme tomu, že většina z vás hraje na EUčku, předpokládám teda, že na mainmenu hlavně, protože Lunar EUčko, nebo jako Lunar EUčko má, ale nikdo tam nehraje. Takže hodně dobrý způsob, jak se naučit VTAP, je při strafování, což znamená vlastně zahýbání nebo uhýbání do stran, jo. Do slovním překladu. Takže prostě nejdete jenom dopředu, ale do strany, jo. No a vlastně zkuste po každém hitu to Včko pustit, jo. To je asi takový jediný, co vám můžu říct. Prostě po každém hitu to Včko pustit a zase ho potom zmáčknout, abyste dali ten další hit a byli v nějaké rozumné vzdálenosti od toho hráče. Na EUčku je to velice jednoduchý, dávám tady klip z EUčka při strafování a teda v tomhle klipu teda taky klikám 20 CPS, takže mi to velice pěkně bere hity. Nicméně, není to jenom o CPS, k tomu se dosti dostaneme. Block hit. Co se týče block hitu, tak to je další taková kapitola, která je hodně závislá na tom, jaký má server knockback. Pokud totiž má server knockback, jako měl Mindman zrovna v tuhle chvíli, kdy jste viděli, jak tady fightím Krokra, tak tam se například buglitování absolutně nevyplatilo a už vůbec na EUčku, protože buglitování vlastně dělá to, že to vzniká tím, že zmáčknete levé a pravé tlačítko zároveň, že jo? A tím vlastně vám to, ne že resetuje sprint, ale prostě vás to zpomalí, takže se to dá na určitých serverech používat místo VTAPu. To znamená, že jenom držíte Včko, popřípadě nějakou ještě třeba VD a blokujete do strany. Dá se to, ale na EUčku to nedoporučuju, protože je tam všechno prostě strašně rychlý a ten blokit se vyplatí nejvíc na US serverech, když vlastně potřebujete toho hráče jako kdyby udržet od sebe, nebo vlastně je to hodně taky dobrý v tom, že když se hráč vlastně otáčí, aby se potnul, aby ho máte v kombu, tak abyste to kombo udrželi, tak je dobrý na ten potom další first hit block hitnout, abyste ho v tom kombu udrželi. Doufám, že teda najdu nějaký klipy, kde bych vám to mohl v tomto ukázat. Ale já osobně block hit nejčastěji používám v tom, abych vlastně dal first hit, jo, že na první nebo na druhý hit prostě block hitnu a potom klikám už normálně jenom levým tlačítkem. Nevím, jak ten Minecraft prostě funguje, ale tahle ta technika se mi osvědčila nejvíc, takže první block hituju, potom mačkám tlačítko normálně. No a jak házet potky? Vidím hodně ve videích, že nebo u začátečnických hráčů, že se potují vlastně pod sebe. Je to blbost, potky by se měly házet tak, aby vás potly za plný 4 hápka, jo.
Instahill 2 putuje za 4 hápka. Takže nejlepší samozřejmě by bylo, kdybyste se mohli zastavit a hodit tu podku nad sebe. Jenomže pochybuji, že vás to ve fightu prostě jakýkoliv hráč nechá udělat, maximálně pokud jako sedete oba dva nažrat, tak se můžete potnout nad sebe. Nicméně podky by se měly házet přímo rovně před sebe, za předpokladu, že teda běžíte. A mělo by vám to teda potnout 4 hápka, přesně. No, na EUčku je to samozřejmě jednoduchý, na USku ještě se vyplácí to, že vlastně to hodíte a hnedka se otočíte a ta podka jako kdyby na vás zpětně přistane. Ale je to riskantní, že takhle tu podku můžete misnout, pokud to nevychytáte, anebo pokud ten server je udělaný tak, že ty podky jsou pomalejší, takže s tím opatrně. No a můžeme jít na další otázku. Jaký typ klikání je nejlepší? Butterfly click, jitter a tak dále. A jaký je na to nejlepší? Jaký je na co nejlepší? Tak v Minecraftu platí to, že čím vyšší CPS máte, tím vlastně víc, já nevím, signálů vysíláte tomu serveru, jo? Minecraft běží na 20 ticích za sekundu, takže pokud máte 20 CPS, tak by vám to ty hity mělo v podstatě brát úplně instantně, jo? Takže Butterfly Click je na tohle dobrý. Jitter je hodně dobrý, jenomže s tím nedáte těch 20, jo? Ale jitter je dobrý. Ovšem problém nastává, že dost lidí ho neumí, nebo s tím prostě nemá takový dobrý aim. No, takže Butterfly Click je hodně dobrý, ovšem zase je to otázka myši, otázka techniky, jo, ne každý to prostě umí, takže podle mě na typu klikání fakt nezáleží, hrajte s tím, s čím se vám hraje dobře a ono to nějak půjde. Jak 8 blokovat, tak to legit úplně nejde, legit reach Minecraftu jsou 3 bloky, samozřejmě pokud myslíš takový ty, jestli jsi někde ve videu viděl, jak prostě jako je pohled druhého hráče, že ten druhý hráč, nebo ten první hráč, který hituje na obrovskou vzdálenost, tak je to většinou klip z USka, kde je vyšší ping a ty hity jsou tím pádem, chtěl jsem říct o ně skorené, ale prostě spožděný. Takže ho může hitnout na větší vzdálenost, jo, ale pořád ten legit reach jsou pouze 3 bloky, takže. Další otázka je, jestli je potřeba mít hodně FPS, tak FPSka jsou v Minecraftu konkrétně dost důležitý, ale nepotřebujete, já nevím, 1000-2000 FPS, prostě stačí, já nevím, 500, jo, klidně, nebo klidně i 200, záleží jak se vám hraje, prostě, já nevím, jo. Na notebooku, když jsem hrál, tak jsem měl kolem 200 FPS a hrál jsem s ním naprosto v pořádku. Teďka na počítači je to úplně jiný, protože máte prostě větší monitor, větší frekvenci na tom monitoru, že jo, takže to vypadá úplně jinak, ale nevím, no, jako pokud se vám to vloženě neseká třeba pod 100 FPS, už je to takový blbý většinou, že to fakt jako netahá konstantně a můžete mít dropy, hlavně s některýma pekama, tak to je takový blbý, no, na těch 200 FPS bych řekl, že by to mělo být v pohodě. Co je lepší, spamovat Včko nebo timovat V-Rap, V-Tap, hádám, že to mělo být na hit, jestli víš, co myslím, a to samé s block hitem. Jo, každopádně, určitě je to lepší timovat. Stejně jako blogy, jo, to, že budete prostě mačkat obě dvě tlačítka za raz, tak pokud nemáte 10 ping, tak prostě vám to udělá maximálně to, že dostanete kombo vy. A to samý platí o V-tapu, jo, všechno to je potřeba timovat, ne to mačkat na random, protože přece jenom ta hra bere ty hity v nějakým určitým rozmezí času a pokud vy budete mačkat Včko 10krát mezi tím, tak vám to jako fakt žádnou výhodu nedá, takže je to hodně o tom timování, což si musíte jenom nacvičit, jo, to já vám nemůžu říct, jak máte prostě timovat tohle. Já jsem dal takovou radu, že prostě zkuste po každém hitu to Včko pustit a co nejde to takhle udržet, no. Jak jitrovat? S jitrem vám nepomůžu, protože ho sám neumím, takže nevím, jednak jsem teda levák a i když jsem to zkoušel, tak prostě jsem dosáhl maximálně 11 a vůbec to neudržím a nemám s tím dobrý aim, jo, takže prostě normal klikuju 9 až 8 až 10 CPS normal klikem mám a potom ten butterfly klik, no. Podky určitě nejsou jenom o CPSkách, jo. Typickým příkladem tady tohle byl například Podfast, který hodně dlouhou dobu klikal 6 CPS a jelikož měl prostě dobrý movement a dobrý aim, tak byl schopný zabít strašně moc lidí. I když teďka se zase říká, že měl jako přes skripta upravený ty čísla, že prostě ve skutečnosti třeba klikal víc. Měl to prostě nastavený tak, aby mu to ukazovalo těch 6, ale jo. To se neví prostě, jo, takže CPSka určitě nejsou základ, ale je to hodně velká advantage, nebo výhoda teda, když máte velký CPSka. Nejlepší resolution, tak a full. Takže ohledně tohohle, nejlepší resolution na Minecraft, nevím, já třeba, je to zase o osobní preferenci, ale já třeba hraju na HDčku, 1280x720 pixelů,
A to z toho důvodu, že než to z toho důvodu, že na Full HDčku prostě, já nevím, je to takový strašně, jako kdybych byl od té hry oddálený, mi přijde. Na tom HDčku je to takový, je to širší jednak, o trošku, takže prostě mám takový, přijdu si víc sebejistý v té hře prostě, když hraju na tom HDčku, jo? Vím, co si můžu dovolit a takhle. A navíc i na videích to potom vypadá líp prostě, než když někdo hraje na tom HDčku. Třeba já všechny videa, co točím, tak jsou točeny na HDčko a renderovaný do 2K. A když se podíváte například na Stimpyho některý teďka ty novější videa, tak on tam hraje na Full HDčku, má úplně ten nejmenší GUI a prostě vypadá to strašně. Jo, vypadá to úplně všechno, to je strašně roztáhlý nahoru ty postavičky, ještě jak má ten malý GUI, tak to vypadá, jak kdyby se skoro nehýbal, prostě nelíbí se mi to vůbec. Takže na tom HDčku je to takový nejlepší. No a nejlepší FOV, já osobně teď hraju na 72, ale hodně dlouhou dobu jsem hrál na 70, neboli normal FOV. A je to zase o tom, jak se hraje nejlíp vám, jo? Třeba Quent hraje na, tuším, 60 nebo 58 dokonce prostě. Jo, a je schopný s ním zabít prostě skoro každýho, takže. Je to fakt o osobní preferenci, no. 60 je v pohodě, ještě taky jsem s tím hodně dlouho dobu hrál. Kdy se mám potovat? Například, když mám 4,5 HP. Takže, jak jsem říkal, Instaheal 2, healne na plný, na 100% accuracy healne 4 HPčka, jo. A pokud teda to chceš jako, dejme tomu, že zase vezmu to z pohledu EUčka. Na EUčku, pokud máš prostě, dejme tomu, kolem těch 30-40 milisekund ping, tak se k ní můžeš potovat na 2 HPčkách, protože jeden hit mečem, na no debuffu to je udělaný tak, že je tam protection 2 brnění a sharpness 3 meč, na většině serverů teda, což by ti mělo maximální damage dát 1,5 HPčka při critical hitu, jo? Takže pokud máš dobrý ping a víš, že ti to takhle rychle potne a nedostaneš mezi tím ještě 2 hity dozad, tak se můžeš potovat na těch 2 HPčkách. Ale na USku bych klidně doporučoval i dřív. A zase je tady věc, jako je šetření potek, jo? To znamená, že nemusíte prostě dvojpotovat, abyste měli pořád plný heal, ale držet se prostě nějak tak uprostřed, dejme tomu na těch 7-8 HPčkách. A kdykoliv prostě se potřebujete potom tak hodit jenom jednu potku, je to obrovská výhoda. Můžete to například u mě vidět, že jsem to dělal ve videu na oproti Vers a díky tomu jsem byl schopný udat o 3 potky, jo, takže to je hodně velká výhoda, pokud umíte šetřit potky. Nebo například proti Ziblackingovi, kde jsem ho v tomhle klipu dal o 2 potky na full fight, jo, takže to potování prostě dělá jako hodně v těch fightech, jo. Nemusíte prostě za každou cenu mít plný hápka celý fight, jo, k ničemu vám to není, pokud nejdete vyloženě na quick drop. Ale chcete normálně full fight nebo prostě dát to dobrý kombo. A hlavně teda toho hráče porazit tím, že vlastně šetříte ty potky, jo? Protože pokud třeba máte, já nevím, 3 hápka a potnete se dvakrát za 4, což je dohromady 11, tak to 1 HPčko z té jedné potky jste zbytečně ztratili, jo? Kdybyste počkali, nebo kdybyste hodili jednu potku, šli, já nevím, na 3-4 hity a pak to zase hodili jednu potku, tak prostě takhle šetříte a nastřádá se vám to třeba klidně i na 2, na 3 potky za celý fight a můžete díky tomu prostě vyhrát o neskutečný rozdíl, než kdybyste potovali prostě furt doplna. Jak na Butterfly Click? Na Butterfly Click jsem dělal tutoriál, je to jedno z mých prvních videí na tomhle kanále, takže jestli se chcete podívat, jak se Butterfly Clickuje, tak se běžte podívat tam. Moje settings na PvP, tak moje settings, jak jsem říkal, jsou prostě hraju na HDčko. Co se týče modu, tak většinou nemám zaplý vůbec nic, protože mě to prostě obtěžuje na té obrazovce, nelíbí se mi, když tam to je prostě zaplácaný, jo. Si pak připadne, kdyby byl nějaké kosmické lodi a ne v Minecraftu, takže mám to rád prostě takový čistší. Jediné, co se tam možná tak hodí, je potion status, nebo status efekt, já teďka nevím, jak se to jmenuje, asi status efekt. A abyste nemuseli jako kdyby otevírat inventář, abyste zjistili, kde se máte jako respeednout nebo takhle. Ale já nevím, já to mám prostě rád čistý, takže tak. Tak, jinak potom dostáváme se k takové kontroverznější věci a to jsou různý regedity a baty a já nevím, connection programy a tyhle ty podobné věci. Takže řeknu vám rovnou, že nic z toho, jako jsou regedity nebo podobné věci, prostě nic nedělá, jo. Jediný, co mám oskoušený, jsou programy, které ovlivňují connection. Ty je můžou něco dělat, jo, ovšem nejsou to něco jako ghast nebo něco takového, to jsou prostě píčoviny, jenom někdo vydělal peníze.
ale normálně prostě connection programy oficiální, které nejsou jenom na Minecraft, tak ty jako můžou, nebo ty ovlivňují určitým způsobem váš internet, že si například můžete nastavit prioritu na určitý program, například vysokou prioritu internetu na Minecraft, tak potom vám to třeba bude brát líp hity, jo? Nebudu tady říkat prostě různý ty programy, protože je to ve většině servery zakázaný. Hlavně spíš to je většinou, pokud na to fakt nemáte jako dobrý settingy, tak vám to spíš uškodí, že se budete lagovat, nebo prostě bude vám to pomalu potovat, jo? Budete celý takový zpomalení, prostě není to dobrý, takže connection programy a všechno tohle to je podle mě dost jako k ničemu. A veškerý tady ty raggedy shopy nebo tohle je prostě způsob, jak vydělat na dětech, který si myslí, že si koupí něco od nějakého slavného člověka a budou nejlepší na světě, jo? Takhle to nefunguje prostě. Vyplatí se při pod PvP drag klikovat, maximálně tak při refilování, a to je nejlepší udělat tím, že prostě budeš refilovat tím, že mačkáš obě dvě tlačítka na myši, jo? Ono to jde refilovat i tím pravým, i tím levým, když to mačkáš zároveň, tak vyrefilneš velice rychle, po případě butterfly click refill, tak je hodně dobrý. No a tímto bych to asi tak zakončil. Prošel jsem tak nějak všechny ty otázky a buď se to tam jako opakovalo hodně dokola, nebo jste se ptali na můj názor na něco a tohle není názorový video, takže jo, já doufám, že jste se jako něco dozvěděli, že vám to nějakým způsobem pomohlo. Samozřejmě jediný způsob, jak se PvPčku naučíte, prostě trénovat, jo. Ideálně proti fakt jako lepším hráčům než jste vy. Takže jo, prostě trénovat. Pokud máte nějakého kamaráda, který umí dobře PvPčku, tak se to prostě zkuste učit proti němu. Nebo prostě hrajte Unranked na jakýmkoliv serveru, který vám prostě vám vyhovuje, jo, nebo kde chcete, abyste se stali dobří, tak prostě musíte hrát tam. Takže jo. Doufám, že jsem vám nějak pomohl. A pokud jste si video užili, tak hoďte like. Pokud nemáte odběr a baví vás moje tvorba, tak hoďte odběr. A já se s vámi uvidím u dalšího videa. Snad ještě během dalšího týdne uvidím, teďka budu mít zkoušky, takže uvidím, jak to budu stíhat. Pokud by nevyšlo video během týdne, tak se uvidíme příští týden po víkendu. Tak jo, mějte se a ahoj.